Já vás vítám u dalšího videa na tomto kanále. Máte rádi tajemno a záhadná místa? Možná vám připadá, že si o nich můžete jen číst na internetu, že jsou vzdálená tisíce kilometrů. Ve skutečnosti ale existuje mnoho tajemných míst přímo u nás, takže vám nic nebrání se tam vypravit a prozkoumat je osobně. My si v této sérii postupně ukážeme čtyři nejstrašidelnější hřbitovy u nás. A začneme rovnou u Hřbitova v Noutonicích, nedaleko Prahy. Tento hřbitov nemá dobrou pověst. Teprve před pár lety se o něm za pomoci internetu rozšířilo mnoho tajemných zvěstí a hřbitov se rychle stal jedním z nejzáhadnějších míst v republice. Ti, kdož hřbitov navštívili, hovoří o setkání s radou velmi podivných nevysvětlitelných jevů. Větelkující mlha, podivný vítr, tajemné hlasy, troubení aut u vchodu. Jeden návštěvník internetové diskuze napsal, cituji, na byly jasně slyšitelné podivné zvuky, kterých bylo skutečně požehnaně. Byly to hlasy, které nemohl nikdo vydávat. Bylo to troubení auta, jakoby odchodu, kde ovšem žádné auto nestálo. Můj fotoaparát odmítal pořídit snímky některých hrobů. Pomíná také na tajemné kroky koho si neviditelného, které za zmi zaslechl. Od místa sousoší dvou postav jsou často slyšet další nezvyklé zvuky, se kterými se lidé na již mnohokrát setkali. Nepříjemný a tichý šepot spojený se svíravým pocitem je jednou z nejčastějších zkušeností. Zaslechli jsme zvláštní zvuky, které nám připomínaly šeptání nebo smích malé holčičky, tvrdí údajně jeden z obyvatelů vesnice. Když jsme procházeli kolem hrobu se sedící sochou, tak jsme slyšeli šepot. O podobných věcech vyprávějí i další místní pamětníci. Zmiňují se o podivné mlze, která se po vznáší nad hřbitovem. Pohybující se hrobech, které se nahodile přemístují sem a tam. Také o nepřirozených stínech a náhlých poryvech větru. Jiní místní ale říkají, že na hřbitové nic zvláštního nikdy nezažili. Těžko říct, kde je skutečně pravda. Na Moutonickém hřbitově byl v roku 2014 pořeben i náš známý skladatel Petr Habka. Ten proslul mnohými skladbami pro filmy, či třeba legendární písní Dívám se dívám. Bohužel, atmosféru hřbitova dnes už výrazně narušují moderní novostavby jen pár desítek metrů od hřbitovní zdi. Tajemství noutonického hřbitova se nesnadno rozkrývá, jelikož, jak je známo, na internetových diskuzích si lidé rádi mnoho událostí přikrášlí a přibarví. Na druhou stranu je noutonický hřbitov místem, kam turisté hromadně neproudí, takže senzace chtivost za účelem zisku lze vyloučit. Tajemství Hřbitova se může ukrývat v jeho minulosti. Údajně zde bylo pořebiště už v pravěku. Ve 14. století byl Hřbitov založen a končili zde sebevrazy, vrazy a oběti moru. Na Hřbitově má ležet tragicky zeskulá hraběnka Barbara Dlauhovensky von Langendorf, jedna z posledních majitelek nedalekého zámku v Statenice. Hraběnka se poblíž Hřbitově zabila pádem z koně a její duše zde prý dodnes bloudí. Podle některých vyprávění to však byla úkladná vražda. Dodnes dnes není jasné, kde se na nachází její tělo. I když zde má její rodina hrobku. To má být jejím pochováním na tajném místě skryto. Stopy dávných tragédií, nešťastně a nepřirozeně zemřelých lidí zřejmě zanechali na tomto místě hrůznou stopu. Není zase takovým tajemstvím, že smrt je pro duši změnou a ne každá duše odejde v pokoji, zvláště když je její smrt zahalená křivdou, násilím nebo utrpením.